používáš jenom žiletky. Jo, jako žiletky a ono to roste moc, takže teď to jako nechávám narůst, no, potom jako. A ještě jednu blbou otázku. No povídej. Na co máš ten klobouček? Jako klobouček vypadám jak holka od kráv, hezky, umím posedlat pěknýho lepce. A jako, vypadá to prostě cool, no. Počkejte, já si musím dát pivo, holky, protože máš strašně usíšu. Tak na zdraví. Na prvním místě klunety, na prvním místě klik, kloáňa lidami krvi nemůžu ztratit. Rodinný typ. Rodinný typ. Jistě rodinný typ. Jakub je prostě rodinný typ. Asi jsem rodinný typ. Říkám mi že jsem rodinný typ. Na prvním místě klunety, na prvním místě klik, kloáňa lidami krvi nemůžu ztratit. Asi jsem rodinný typ. This is a jackass. Adame, můžu ti kopnout na držku? Asi jsem rodinný typ. Říkám mi že jsem rodinný typ. Na prvním místě klunety, na prvním místě klik, kloáňa lidami krvi nemůžu ztratit. Místo toho, abych se natáčel, tak rozsvíť, Asi jsem rodinný typ. Rozsvíť, vole. Asi jsem rodinný typ. Když odešel fotr, tak jediný, co jsem chtěl, bylo, že ulehčit mámě. Naposledy jsem ho viděl u soudu, říkám mu alimenty si nechal, potřebuju tě táhnout. Je neskutečný, co se tady stalo, to je poprvé, co jsme chytili Benka! Náš debil, nemůžeš vědět, nechápeš, málo kdo tě fakt podrží. Co vidět, kámo? Zaměstnané ruku po nohy, kámo. Se o sebe navzájem, řekněte ruce, kdo to taky znáte, vím to, že není vás málo. Nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Cash před kurvama a bros před brachama, amen. A jsem rodinný typek, jedem, zas jsem rodinný typek Frost. Věci, co říkám, jsou fakta, pravda, věci, co říkám, tak dělej tak. Nemusí kušit, když povím o... Shromáždil pár od každého druhu na lodi a pak rozmátil každému držkou. Jo, asi nějak tak. A od té doby se tomu říká zoo. Jo. Teda pokud to není farma. Já jsem tebe pes!